poprosím klobouk kouzelníka Pokustona a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme. Ale kam to letíme? Promiňte, pane, nezbudil jsem vás. Mě? To jsem já, Ali. Přece budeme spáče. Pánové, já jsem muezín. Ali, Co je muezín, to nevím, pane Ali, ale vzbudit Bobka, to vás ujišťuju, to nedokáže ani muezín. Že ne? Dávejte pozor, ale radši si zacpěte uši. Vstáváme, cvičíme, nespíme. Lidičky, je, zpátky, to je omyl, já budil Bobka. Rošťáku, no počkej. Aj, to bude zle. Dobré jitro ve spolek, sluníčko svítí nad mešitou a vy mě klidně necháte spát. No pěkně si mi zavařil, Bobku, je, mine. To zase bude ostuda na tržišti. Ale vždyť všichni spí. Jo, koukejte, už je tam plno. Hurá na tržiště, Bobe! Tamhle u brány má stánek můj strejda, tak ho ode mě pěkně pozdravujte a já mizím někam se schovat. Hurá za strejdou! To je ale mumraj. Jak tady pana strýčka najdeme? Jeden vypadá jak druhý, viď, Bobe? Čeho si žádáte, cizinci? My ničeho, ale tady někdo něco reklamuje. Pane, ten váš létající koberec je pěknej šun. Nelítá, ale včera ještě lítal. Vidíte, vždyť lítá. Co? Že si ho mám strčit za klobouk? Dobrá, nashledanou. Co si račte přát? Já tu mám totiž jenom prvotřídní zboží a všechno z dovozu. Čínský čaj, jedno japonské video, jednu indickou tančící kobru a zdarma vydatličky pro dětičky. To jsem neměl říkat. Takhle budu ve ztrátě. A co vy tu ještě chcete? Datle došly. Nás posílá Ali, pane strýčku. My bychom rádi viděli tu tančící kobřičku. Já bych rád, hoši, ale je tu malý problém. Fujarka mi nefujará. Asi bude ucpaná. Já to zkusím. Co králík, to muzikant. Aspoň českej. Hele, datlička. Bobku, rozbal to.
ty jsi jednička. Utancoval si i kobru. Děkujeme. Byli jste skvělé obecenstvo. A já jsem zase v zisku. Vyberte si provizi, hoši, video, mikrovlnku. Ale my nic nechceme, strejdo. Nám stačí, když budete pozdravovat synovce Aliho. Počkejte, já žádného synovce nemám, jenom 7 neteří. Bobku, tak se mi zdá, že to nebyl ten pravej strejda. Kam se asi schoval náš muezín Ali? Pod peřinu, Bobe. Teď musí ráno zase budit lidi. A ty, Bobe, musíš budit mě? Máš pravdu. Tak dobrou.